Marec. Takže já vás vítám na streamu zase. A dneska začneme. Čím dneska začneme? Dneska bychom mohli začít torpédoborcem. Já myslím, kolik nám chybí expu 10, tak to rozjedem. A už se to načítá, že jo, konečně taky. A pořád se to načítá. Konečně. Já přiběm na Hčka a půjdem na Cčko, to je nejblíž. Se tam popluju sám, což je takový blbý, ale co se dá dělat. Tak. Až teda na ty letadla, ty letadlovky, celkem dost dobrá podpora. To jsem rád. Po nějaká podpora je. No jenže proti... No 5. Já mám taky 5, jo, OK, dobrý, tenhle matchmaking se poved. Chudáci teda s těma, ty brdě 2, jo, s tou 2, 3 taky nic, takový, taky blbý pro ně. Každopádně já jsem na tom skvěle. Teoreticky by už je neměli vidět. Ty torpéda jsou přece jenom celkem rychlý. Že nebudeme riskovat. A já, ne. Já jsem nespotovaný. Jasně. Jedno debilní letadlo, co takový letadlo dokáže udělat? Nasvítit. Já už nesvítím. Každopádně ta podpora je opravdu špičková.
Ty vole. Jasně. Tak to byl velmi nádherný začátek. Opravdu. Archie jdem dál. A to s Clevelandem. To je pro mě taková lepší. No, tahle bitva bude doufám lepší než ta předchozí. Zase to nádherné načítání. A načítání. Mezi tím se můžeme podívat, jaký je matchmaking pro nás, jestli je příhodnej, a to teda je, protože tady je pouze jedna osmička, to je letadlovka. Proti nám, ne, druhá, třetí, 3 osmičky, není to špatný. A pak je to dobrý. Tak tady se vyhnout s Kongem. Zamířit pěkně nalevo a jedem. Jako stojí to za to, když za to neutratíš momentálně ani korunu, protože i tak to stojí za to. Já jsem teda za to nemusel utrácet nic, abych se semka dostal. Nicméně zdá se mi, že ta hra je zatím celkem dost dobrá. Nicméně s tím sekáním, jestli se to seká ještě někomu, tak by byl rád, kdybyste napsali. Jako samozřejmě ta největší zábava začíná jako podobně, jak je tomu ve Vodku, prostě u těch vyšších týrů. A u těch nízkých je to takový zatím, ne že by to bylo strašný, ale prostě není to ono, jako u těch vysokých týrů. Tam prostě třeba u té sedmičky, když dáte ty lodi za 10 000 citadelu a je to na ty lodi znát, tak jako je to velmi pěkný. Nebo když třeba střílíte z 12 děl, taky to není špatné.
Jako podle mě tahle hra se opravdu povedla. Až na to, že já se nemůžu trefit. Nicméně, co je tady obrovská výhoda na rozdíl třeba od vodka, takže tady je opravdu neomezený počet nábojů. Což teda ve vodku tak není. Není to ani, myslím, tak ve Warplanech, i když tam to možná je, tam se vám jenom přehřívají zbraně. Jinak opravdu tady, kdybyste měli mít omezený počet nábojů, tak si myslím, že je spousta lidí, co to je schopná vystřílet. Jako umyslně teď kampaně budu střílet héčkama. Sice, já ho zabil. A on mě podpálil, takže použil héčka, jasné. Tady ty APčka jsou hlavně ideální pro bitevní lodě. Protože ty bitevní lodě jsou schopny dát neskutečný damage. Navíc to APčko má větší pravděpodobnost sakra. Větší pravděpodobnost, že probije ten pancíř a že trefí tu citadelu, takže dáte ten damage větší. Teď doufám, že ho zapálím, protože jestli jo, tak se nebude moc jak uhasit a já ho budu moc úplně s přehledem a v klidu zabít. Ano. Ale ne. Ještě jsem si vystřelil, takže uvidíme. Tady jsem dal ještě pár rán. A ty tam asi... On doletěl, ale hodně za ně možná netrefím. Nevadí. Tady jsem se zase dostal do úplně blbý situace. Hlídal jsem si jenom jednu stranu, tu druhou jsem zase nechal úplně volnou, což byla škoda. Což bylo i blbě. Hodně. Já teda ukážu bitvu s Nagatem. Protože tady mám dvě bitevní lodě a rozdílného týru, což je teda výhoda, a dokonce i dva křížníky rozdílného týru, tak můžu ukázat, jak to vlastně, jaký jsou rozdíly v těch týrech. Protože opravdu jako jsou znatelný. Sice jakoby ten damage, když dáváte tu citadelu nebo to, tak je jakoby je z toho nechci, prostě je z toho dobrý pocit, jakoby z obou těch nad damageů, když teda zápasíte třeba 1 versus 1 nebo 2 versus 1, tak jako opravdu, když dáte ten nad damage, tak u obou týrů je to stejný, ale prostě u toho Nagata, prostě tam ty děla jsou znát. Nicméně já si jdu teďka odskočit a si během chvilky zpátky.
Tak jsem zpátky. Nicméně ještě jenom abych připomněl, nebo jako k těm rozdílným týrům, tak jde o to, že i víc proděláte s tou lodí, když prostě tu bitvu nezahrajete tak, jak chcete. To nebyl dobrý nápad. Když prostě tu bitvu nezahrajete tak, jak chcete a zahrajete velmi blbě s tím, že si nic nenastřelíte, tak jste schopni úplně nádherně prodělat. Jakoby v obou případech, ale s tou vyšší lodí nebo s tím vyšším týrem to prostě, to prodělání tam je takový horší. Takže proto si teďka namontuju tady tyhle věci na svou loď. A můžeme vyplout z bitevní lodi s nagatem. Tak vidím, že matchmaking celkem hrál pro mě, protože u nás jsou sedmičky, oni jsou taky maximálně sedmičky, takže celkem dost dobrý matchmaking, to se podařilo. To je dobrý znamení. Tak a prázdná mapa. Tahle mapa je fakt dobrá v tom, že opravdu jako je pusto prázdno, jenom prostě šíří moře. Na druhou stranu nevýhoda třeba pro takový křižníky, torpédoborce, že oni se prostě nemají deskovat a oni to většinou potřebují opravdu, protože když plujete s tím torpédoborcem, tak tím, že on je pohyblivý, on prostě může změnit ten směr celkem dost rychle, na rozdíl od třeba křižníků nebo hlavně od ty bitevní lodi, tak on právě že může využít úplně nádherně těch skál, těch prostě ostrovů a toho všeho. Tady prostě to nevyužije. Tady může využít toho, že ten nepřítel prostě se zajímá o bitevní loď nebo prostě o něco a po něm prostě nejde, takže on může díky tomu jít po tom nepříteli. Pokud ale se začne zajímat o toho torpédoborce, což se děje celkem často, zvlášť teda když je takhle vysunutý, tak ten nepřítel se postará o toho torpédoborce, protože ví, že ty třeba 3 torpéda, který on do něj může trefit, tak jsou pro něj mnohem horší, než těch 12 střel, který do něj právě vletí. Třeba od ty bitevky. Jo. Zvlášť když vyřídí toho torpédoborce, tak tím usnadní trochu hraní tomu týmu. Protože ten torpédoborec částečně funguje jako scout a navíc, když vypustí tu mlhu, kterou můžete prostě vidět tady, tak, tak prostě tím nádherně pomáhá. On takhle může skrýt půlku celé flotily, která prostě pluje a tím pádem pro ten tým je to jednodušší hrát. No, na tuhle tu vzdálenost nevím, jestli ideálně proti torpédoborci střílet, každopádně teď už ho stejně nevidím. A i kdybych ho viděl, tak je to celkem riskantní.
tam je taky mlha. Takže z toho asi nic nebude. Nebo bude? Bude. Zkusím jenom tak čistě náhodou, jestli ho trefím. Zatím to vypadá, že i padají ty střely, ale už jsem mi ztratil, takže nevím. Toho netrefím, to je jasné, no. Bych chtěl ještě víc. No to stejně možná, kdyby to bylo dobrý místo, tak ten směr, nebo jakoby ta vzdálenost mohla ještě hrát nějakou tu roli. Já jsem to nemusel trefit přímo do něj. Což teda by pro mě nebylo dobrý. Nicméně tady vidím nádherně křižník. Tady už ale doufám, že se trefím. Střely letí celkem nádherně, mohli by to trefit většina, i když... Jedna. Takže ještě trochu víc před něj. No jakoby stejně vždycky ta první salva, kterou vyšlete, pokud to není na nějakou vzdálenost, na kterou víte, že opravdu to trefíte, nebo nějakou loď, kterou víte, že opravdu trefíte. Třeba když se přestřelujou bitevní lodě, tak většinou ty bitevní lodě střílí jakoby na celý ten zaměřování, co prostě vidíte ty čárky, co jsou vodorovně, tak prostě na tohle zaměření, když prostě budete střílet po té bitevní lodi v té maximální její rychlosti, tak na většině týrech prostě ta střela je úplně stejná. Takže trefíte. Potom když střílíte po těch křižnících, tak oni jsou prostě rychlejší. A to je prostě znát. Na tom křižníku, že on je rychlejší, on může tomu i uhnout ty střele. 2000. Tak to je nic. Já vím, že jsem měl tam zajímat třeba o to Nagato nebo o to Fuso, ale furt ta Omaha, Pensylvánie, prostě tyhle křižníky to i tak můžou rozhodnout, zvlášť teda ta Pensylvánie. Nebo Pensacola. Dokonce. No teď zkouším střelit na toho Fusa. A trefím úplně něco jiného. Jo, trefil jsem Fusa. Oni se srazí? Srazí. To Nagato pro mě momentálně není asi zas takový problém. Už je. Takže vystřelil přímo před něj, nakonec zaměřovače a on jede pomalej, takže proto to nevyšlo. Takže to dáme tak na půlku. Což by už mohlo být. A Nagato je tady, ne, já zkusím radši Fuso, to je blíž, navíc když ho vyřídím, pořád je to bitevní loď. Takže tak půlka, vystřel a ten bude celkem přesnej dopředu ty lodi, což mě nedalo moc dalo? Tady nevím, jestli jsem to ubral já. Uvidíme. Se pak podívám. Tady jsem úplně v nádherné situaci, kdy prostě celý ten tým je vzadu. Oni nechcou bojovat, oni prostě pro ně je lepší, když budou vzadu, když někdo, kdokoliv, bude před ně. Protože oni si ty HP, to je úplně stejné jako ve vodku. Tohle se vůbec neliší ti hráči. Tak. V tomhle se ti hráči ale totálně vůbec neliší, jsou úplně stejní. Oni nechcou jít dopředu, oni nechcou schytat ty HPčka a pomoct vám. Oni prostě zůstanou nádherně vzadu, pro ně je to lepší, pro ně je to výhodnější, nedostanou žádný HPčka, oni si nastřílí a budou si myslet, jak prostě pomohli úplně nádherně, ale nepomohli. A to je prostě špatný. Takže opravdu jako radím, když vidíte nějakou tu loď, jako samozřejmě pokud to není, že se tam hrne proti 10, ale já bych se tady hrnul, ano, hrnu se tady proti 5-6 hráčům. Ale když se mnou tady pohrnou další 4 bitevní lodě, nebo ty 3, co jsou tady vzadu, úplně zakotvený někde v prdeli, doslova. Tak jako... I kdybych tady byl proti 10, tak je to úplně jedno, tak je výsledek stejný.
No. Takže zkusím tu Omahu. Já jsem si umyslně počkal, až vystřelí tu další salvu, protože kdyby mě zapálila, což nezapálí možná teďka ještě. To torpédoborec vyslal torpéda. Tomu všemu uhnul. No to si země děláte srandu. Ne, to je prostě žádná pomoc, tak z toho hold není žádný prospěch tomu týmu potom. Je úplně jedno, co děláte. Zabiju. Tak. Zdravím, zdravím. Tu zatím nemám, takže nemůžu to nějak soudit, tady tu loď. Každopádně asi zatím nejvíc ta loď, co mi sedla jakoby z těch křižníků, byl nebo je Cleveland. To opravdu, to je nádhera. Tak. Já si zkusím zahrát s letadlovkou. Uvidíme, co z toho splodím. Jsem chtěl vlastně ukázat ty bitevky, že? Takže dáme ještě jednu s bitevkou. Takže s bitevkou pouštíme. No, je tu jedna, druhá, třetí, čtvrtá, sedmička od každý třídy, ne, od každé skupiny lodí jedna sedmička, jinak jedna, dva, tři šestky, to není špatný, tři pětky u nás je no u nás jsou prostě o 2 lodě víc. Nicméně jinak můžete, nebo pokud hrajete Warshiby, tak se celkem často budete setkávat s tím, že buď váš tým nebo tým nepřítele, stejná mapa, nebo tým nepřítele má o 2 lodi míň. Většinou to jsou fakt 2 lodě, který buď míň, no vlastně míň, ano. To je trochu přetočený,
Takže já se to pokusím nějak tak trochu vrátit, abych tady plul rovně. Tak, to může být. To jsem zase přetočil, nevím proč se to přetočilo. No, co se mi zdá, co se mi možná ani nezdá moc, tak že ty americký, nebo zvlášť teda ty bitevní lodě americký, jakmile jakoby si ma zatočíte, tak oni strašně dlouho drží ten kurz, oni strašně dlouho jsou, to kormidlo mají prostě zatočeny. Je to jako OK, když třeba se snažíte co nejrychleji otočit, nebo se snažíte otočit a pustíte to brzo, tak dobrý, ale prostě v tomhle, když prostě potřebuju nějak si narovnat ten směr ty plavby, tak takový na 10krát, no. Když se to snažím udělat třeba s nagatem, tak je to třeba tak na 2krát. Jak nicméně, ti, co se díváte, jestli máte nějaké otázky, tak pokládejte. Rád odpovím. Jestli se to seká, tak napište. To bych se pokusil nějak spravit. Ono ještě taková velká nevýhoda nejenom pro torpedoborce tady na té mapě, ale ještě taková větší nevýhoda je to pro letadlové lodě, které se taky potřebují skryt. Oni se neskrývají jakoby z důvodu toho, že by nějak úplně extrémně útočili tím, že by prostě někam najeli a využívali tu svou obratnost, kterou ovšem kterou ty letadlové lodě mají. A oni se skrývají z toho důvodu, aby prostě, když je přece jenom spotnou, tak aby se kolem toho kamenu nebo kolem toho ostrovu mohli nějak točit, aby prostě co nejdelší dobu byli schopni toho boje. Samozřejmě, když vyřídí tu letadlovou loď, tak je úplně jedno, co se s těma letkama stane, protože prostě ty letky jsou neovladatelné už. Nedá se s nimi nic dělat. Takže oni se vlastně schovávají jenom z toho, nebo hlavně z toho důvodu, aby prostě, když přece jenom je najdou, aby třeba měli ještě nějakou šanci toho úniku, a jenom prostě taky hlavně z toho důvodu, aby byli co nejhůř spotnutelný. No. Nicméně letadlovky se snaží co nejvíc dostávat, nebo měli by se snažit být nějak poblíž toho boje, protože čím blíž jsou, tak tím kratší je doba těch letadel při letu na tu letadlovou loď a zase při letu do toho bojiště, což je lepší pro ten tým, protože všechno tohle je urychlený. Já se tady pokusím nějak vytrefit, to je blbě, toho křížníka. I když padají celkem dobře za něj. Tak přece jenom spadli blbě. Já zpomaluju. Protože tady se nemusím nikam hrnout, mám proti sobě dvě bitevní lodě, jednoho křížníka. Ta bitevní loď se tady se mnou napravo, tak ta sice bojuje, ovšem jaksi taksi. Nejsem si jistý, jestli by byl schopen nějaký torpédoborec připlout, a teď jsem vystřelil tak celkem zajímavě, uvidíme. Střely padají celkem hodně rychle na zem, ale ani jedna. On naše si taky nezasáhl, takže pohoda. Tak. Nebudu střílet zvlášť z toho děla, protože on stejně hoří, takže bude hořet dál. Když ho někdo sundá, mě to vadit nebude. Já sice do něj moc nastřeleného damage mít nebudu, ale to mi zase tak moc nevadí. Navíc tím, že do něj vystřelím plnou salvu, mám větší pravděpodobnost, že ho trefím a sundám. První úder. Jo, získal jsem poprvé první úder. Tak, já bych se mohl trochu... Oh no, Nagato. Já už prostě musím plout. To jinak nejde. Oni to zkouší. Nemůžou si typnout vzdálenost, buď je to z toho důvodu, že ještě na mě nemůžou, což si o Nagatu zrovna nemyslím, ale neví moji rychlost, což teda hraje taky roli. Ta rychlost tam hraje celkem dost dobrou roli, protože, jak jsem říkal, na ty velké vzdálenosti, když střílíte s těma bitevníma loděma, jako bitevní loď po bitevní lodi, tak je to celkem snadný. Když se střílí, jo, zkoušel torpéda ten křížník. Když se střílí za plné rychlosti, tak je to prostě
nějaká ta vzdálenost toho plného, nebo toho konce toho zamíření. Takže když prostě ta rychlost se mění, když se mění trochu, jenom trošku stačí zatáčet nebo cokoliv, tak už je to jiný. Už tam je něco, co ten nepřítel prostě nemusí čekat, takže se pro něj není dobrý. Takže to zamíření je prostě horší. Já se ovšem bojím, že proti Nagatu toho moc nezmůžu, za prvý. A Fuso má 12 děl. A těch 12 děl dokáže pěkně zabolet. Jeden hit. Nicméně, já tady mám Nagato, takže můj hlavní cíl momentálně bude Nagato. No, opravdu tuhle loď já potřebuju sundat, protože jakmile tuhle loď sundám, tak mám z krku bitevní loď, kterou prostě potřebuji mít z krku. On samozřejmě vítězí ve všem, vítězí v HPčkách, vítězí v odolnosti, vítězí v dělech. A ty děla hrajou celkem velkou roli v tomhle souboji. Samozřejmě podařilo se mi porazit, s Nagatem se mi podařilo porazit Amaji, který bylo tak, myslím, skoro plný. Jo, ještě k tomu jsem porazil jednoho sedmičkovýho nějakýho křížníka amerického, jo, americký křížník, takže víme, který. Nevím, jestli to bylo americký nebo japonský, prostě sedmičkovýho křížníka. A pak se mi ještě podařilo sundat, nebo ne, nepodařilo, ten už mě sundal, ale málem jsem sundal i toho, no, jak se mu nadává, šestkový americký křížník, teď se nemůžu, jo, Cleveland, takže málem i Clevelanda, ale to už se mi nepodařilo. Soubojí teoreticky 3 na 1 jsem porazil 2. Potom tam sice byl ještě můj spoluhráč, ale ten nebojoval nějak úplně extrémně. Ten tam byl jenom tak opodál a snažil se nějak hitovat to Amaji, co tam proti mě stálo. Já ale vyzkouším jednu věc, já na něj vyzkouším Hčka. Já ho prostě musím zapálit, protože jakmile ho zapálím a zapálím ho pak ještě jednou, když on se uhasí, tak to pro mě je neskutečná výhoda. On prostě bude mu, ty HPčka mu furt půjdou dopryč a to je pro mě důležitý. Takže teď prostě snaha o zapálení. Nevím, typnu tuhle vzdálenost. On mění směr. A dělá dobře, protože já minu. Přeměřuje se. Jakmile dojde ke mně na 5 kilometrů, tato loď, tak má automaticky zapnutou sekundární zbraně, má okamžitě aktivovaný. To znamená, že po mně bude střílet, aktivovat tohle, to mi bude dávat HPčka, to znamená, že on vlastně bude střílet svýma sekundárníma dělama a ty jsou občas velmi, ale velmi účinný. Tak pojď, podpal. Ano, podpal. Důležitý podpal. Začala hořet ta největší část jeho. Takže on to teďka uhasil. A já jdu na druhý podpal. A druhý podpal se podařil. I když to vypadá, že on má ještě pořád. Jo, teď začaly i moje sekundární děla a já hořím. Čekám, že ty jeho hlavní nemá Hčka. Takže to uhasím. A podpal druhý. Důležitý. Zkusíme střelit trochu dozadu a podpálit. Ne, nepodpálil jsem ho. Teď už nemám opravy. Tak pojď, tady podpál, další, takže už mu hoří 2. Už hoří na 2krát. Točit na max. Ne, netočit na max. Když se bude točit na max, tak bude blbě mířit a to já potřebuji. A ne, až budu střílet tu hlavní salvu. Tak, střela za 3000.
vedle, za 15 sekund možná, no teď mě podpálil, takže to je... Jo, to chci, já ho potřebuji taranovat. Jo, zničená, super. Je to samozřejmě okamžitá smrt pro mě, ale samozřejmě i pro něj, což já potřebuji. A když odstraním sedmičkovou bitevní loď, která tady toho dokáže udělat hodně, tak je to pro mě fakt důležitý. Takže teď mě dokonce i poděkovali za sundání toho Nagata, protože fakt to Nagato je schopný v této bitvě, jakmile je Nagato je proti prostě takovým letýnům, který tady jsou, tak to Nagato tady králuje. Nám navíc vyřídili sedmičkový Colorado, takže tím my jsme byli ještě navíc oslabení a tím, že nakonec on udělal takovou chybu, že se mě postavil přímo do cesty, tak jsem rád, že jsem ho mohl taranovat. Tak, ještě chvilku. Tak. Nicméně, ještě když se podíváme, tak oni jsou stále ve výhodě. Oni mají Fuso, což to ještě pořád žilo, tam vlastně byl ten souboj toho torpédoborce našeho proti tomu Fusu. Fuso samozřejmě vyhrálo, protože bitevní loď, když... Nevím, jestli střelil zrovna APčka po tom torpédoborci, ale já teda, když mám bitevní loď, tak volím výhradně APčka proti tomu torpédoborci, protože tam je ještě větší pravděpodobnost, že opravdu probiju a dám mu tu citadelu. Navíc toho torpédoborce to APčko bolí mnohem víc než to Hčko. Tak. My si dali bitevní lodě. Dáme si letadlovou loď. No, matchmaking. Vzhledem k tomu, že mám letadlovou loď, tak by mě to nějak extra nemělo vadit, ale pořád stále. Je tu New Mexico. To nevím, jakou má protiletadlovou obranu, ovšem. Wyoming, strašná protiletadlová obrana. On má pouze vlastně na přední část, na přídí, nebo jakoby ve přední části ty lodi, má takový malou skrumáž těch protiletadlových děl. Cleveland, Omaha, no hlavně Cleveland, teda ten má skvělou protiletadlovou obranu, pokud ji má v topu. Torpedoborce jsou na tom blbě, takže s mýma bombardérama, který teda vyšlu sem, tak se pokusím první útočit na ty torpédoborce, protože ty mají nejhorší protiletadlovou obranu, proto jsou pro mě nejlíp zasažitelní s nejmenším poškozením.
Potom budou následovat po případě ty Wyomingy, protože že, ty mají druhou nejhorší takovou, nebo jednu z těch horších protiletadlových obran, co se týče bitevních lodí v této bitvě. No a pak jsou křížníky. Tam nevím, jako vím, že Cleveland ten je na tom dobře, nebo velmi dobře. Omaha ta na tom bude tak nějak, ta na tom bude líp. Všem ty další Kuma, čtverka typu, že to bude mít takovou horší protiletadlovku. Murmansk, nevím. Tady tu loď si nejsou schopen typnout, jaká budou mít protiletadlovku. Dvojka. Přehodíme někam semka. Mezi tím co tyhle poletí někam sem. Já takhle dál budu oddálený. Bude to pro mě lepší. Tak, vypnout. Já bych mohl trošku dozadu zaplout. Tak, ten už tady pouští koř, to znamená, že tady je torpédoborec. Cleveland, k tomu se nechci hnedka dostat. Co tady pluje Wyoming, to je dobrá zpráva, že pluje na tuhle stranu Kuma. Takže... Tak. Ti to nestihnou. Ovšem, podívat se si má tady můžu. Wyoming. Tak, okamžitě zaútočit na Wyoming. Co je za ním? New Mexico. Kolik je od něj vzdálený? Asi tak přibližně 2 kilometry, možná. Tak, torpéda vyslaný. Bombardéry zasáhli, podpálili na 2krát, což je dobrý. Takže má využít ty opravy a zasáhnou ho tak 2 torpéda. 3. Dobrý útok. Zatím jsem nestratil ani jeden letadlo, což je ještě pro mě lepší, ale teď tady prolítávají nad Kumou, což pro mě není vůbec dobrý. Ta Kuma, nevím no. Ta je taková... No, sestřelím je možná tak 1, 2, 3, no maximálně tak 3 letadla. Výzby ani neměla, na výzby neměla mít. Jsem docela daleko, já nevím, jestli mě spotne. Nesestřelil nikoho, jo. A já pluju ještě dozadu. Nevím. Já nevím, jaká je to vzdálenost, jestli mě spotne nebo ne. Tohle co jsem neskoušel. 14 kiláků, já myslím, že mě spotne úplně s přehledem. Teď se prostě budu muset bránit proti té Kumě. Navíc Kuma má torpéda. To znamená, že ona je proti mě ve výhodě, částečně. Teď navíc je taková ta doba, kdy já jsem trochu v nevýhodě. Mě teprve ty letadla přistávají, než zase zlítnou, než prostě budou moc být aktivní v tom boji, tak on mezi tím bude mít nějaký výstřely navíc. Nebo on bude mít prostě ty výstřely k dobru. Vidíte, už střílí po mně. A už je podpálil. Můžu to obětovat, ty HPčka.
Skvělý. Sakra, blbě puštěný torpéda. Tak ty moje torpéda ho netrefí. Lalalala. Ale tenhle by mohl. Jo, ten ho trefí nádherně, 2. Boom, boom. A teď co tady připlulo? Podle mě to je ten Wyoming, který jsme tam viděli. Teď už ho nevidím. No. Pěkně. Já tady vypustil ten kouř. Očky, ono to... Wow. New Mexico. OK. Takže budu točit na New Mexico. Přibližně. Dvojka, vidíme. To možná ještě nějak bude točit, takže... To se budu snažit nechat na poslední chvíli. Asi to vyhodíme, ne. To vypadá, že on se točí tak zatím. Tak jsou docela blízko ty l***le. Bych se mohl rozbít. Jo. On to netočí, takže já to pošlu takhle jakoby z kraje. Uvidíme. Třeba to trefím. Ne, jo, on do toho najde. A bum. Jenom za 3000, o to mě Ty brďo. Tak to je škoda. Je škoda, že to jsou pouze 3000. Tady máme další. Wyoming. Tak to je jasný cíl, ovšem já bych musel vědět i to New Mexico. New Mexico. Tam každopádně bude zlobit to New Mexico a i to... No já nevím. Nevím. Tady jsou obě ty 2 New Mexica, nevím, tam je to takový... Dobrý, už jenom jedno. A to jde asi po mně. Takže už víme, pokud jdem. Já prostě musím teďka vším zautočit po tom New Mexiku, protože to má 12 děl na 5. týru, což je celkem takový silnější. A vy stejně už nemám po čem jiným. Tak. Útok s tímto stylem. Zatím mě teda za celou tu dobu jsem dali jedno jediné letadlo, což je dobře. A uvidíme, jak dopadnou ty pumy. Točí to takhle. Tak, to je první. Tohle uhasí. Druhý jde.
A přichází torpéda. Torpéda jedou celkem takovým tím klasickým stylem, to znamená, že by přece jenom tomu asi mohl uhnout, ovšem tady to poslední torpédo ho nejspíš trefí. Netrefí. Tak to je pěkný únik. Jako na jednu stranu ano, říkám si, škoda, že nemám dvě ty torpédové letky, ale mně se nejvíc daří s těma, pěkně ho jsem dali. Mně se nejvíc daří s těma, právě s těma normálně bombardérama. Takže ještě jednou, jestli máte někdo nějaké otázky na streamu, rád odpovím. Jinak za chvilku už budu končit, asi tady po té bitvě to ukončím. Tak. Poletím si ho nasvítit. Teď budou zběsilý útěky. Co nejvíce tady přiblížit. Tak podíváme se na to, jak funguje protiletadlová obrana. Navíc stejně opravy mám, takže to nevadí vůbec. To si můžu opravit, ale až potom pro letu těch druhých bombardérů. Ano, zápal, to bylo jasné. Uvidíme, jak bude pracovat ten druhý. Ukaž. Nesestřelené ani jedno letadlo. Tak, opravit. Tak, dostat se tady trošku dopředu. Na chvilku přijde čas bombardéru. A vítězství nepřijde. Tak to mě trošku usnadnilo, ale i tak jsem si chtěl proti němu zabojovat. A oplatit mu to. No, takže já vám děkuju, že jste se dívali. Odkaz nebo vůbec jakoby záznam najdete na mém YouTube kanálu, po případě u mě, nebo teda na stránkách hráče World of Tanks. A to je ode mě všechno. A uvidíme se u dalších videí, takže ať se daří zdarat.